Tak, co se týče voleb v Británii, tak výsledky jsou konečně spočítány. A já se samozřejmě budu věnovat hlavně Londýnu a Anglii, ale asi jste si nevšimli, teda asi jste si nemohli nevšimnout, že ve Skotsku samozřejmě vyhrála opět strana premiérky Nicola Sturgeon, což je premiérka nebo i strana, která prosazuje, aby Skotsko odešlo z Velké Británie, z United Kingdom, tedy nezávislost Skotska. Kdyby se tak skutečně stalo, ona tedy prosazuje, že by chtěla udělat referendum, to minulé ukázalo, že Skoti nechtějí se trhnout. Nicméně to bylo ještě před odchodem Británie z Evropské unie a uvidíme samozřejmě, co se bude dít. Já si myslím, že skutečně se jí podaří skotské premiérce nebo znovu zvolené skotské premiérce asi opravdu dokopat k zemi k referendum. To si myslím, že se dost dobře opravdu může stát. Premiér Johnson, mimochodem, jestli jste si všimli a trošku jste sledovali poslední dobou politickou scénu, tak se snažil, jak to jenom šlo, jí v tom zabránit, když se ho zatím dotazovala a chtěla toto referendum. No a samozřejmě řekla bych, že se vyrojily takové zvláštní jako skandály na ní ještě před volbama nebo týdny, měsíce před volbama, ale ona všechno ustála, takže uvidíme. Ona je poměrně dost oblíbená ve Skotsku, takže asi myslím si, že je jasné, že nebo respektive není překvapením, že to ustála, ale uvidíme. Nicméně Skoti se chtějí odtrhnout od Británie neboli od Londýna, hlavně proto, aby mohli se zpátky připojit k Evropské unii, což je, je to trošku jako kdybyste vylezli hrobníkovi z lopaty a pak se tam znova snažili vrátit, ale jako Skoti nikdy nechtěli odejít z Evropské unie. Oni vždycky deklarovali, že chtějí být součástí Evropské unie. Popravdě řečeno, situace se změnila, takže je logické, že budou chtít se odtrhnout, aby se mohli vrátit k Unii. Nicméně představte si situaci, to by bylo potom úplně, kdyby hypoteticky se Skoti skutečně vrátili a samozřejmě Unie by jim ten proces zjednodušila, takže by nemuseli znovu žádat, ale bylo by to rychlejší. A teď si představte, to by bylo potom stejné jako to, co se konečně těžko vyřešilo na irsko-irské hranici, tak teď bychom museli řešit na celoevropské úrovni, by se řešila skotsko-anglická hranice. No tak uvidíme, jak to všechno dopadne. Takže v tom byly volby důležité. No a jinak, co se týče Londýna, tak už se podíváme a pak se hned vrhneme na českou politiku. Tak. V Londýně to dopadlo tak, že zatím, co se týče mého volebního obvodu, tak dopadli dobře konzervativci, takže už bude nový šéf nebo nový starosta vlastně bude za konzervativce. Což dopadlo dobře. Ovšem na magistrátu se dostali nebo mají převahu nad konzervativcema. Vlastně nikdo jiný, žádná jiná strana se tam nedostala, akorát konzervativci a Labour Party. Což je něco, co dlouhodobě Brity štve, že vlastně je dvoustranný volební systém. Že pořád vlastně, že rozhodovat se mezi Labour Party a mezi konzervativcema je v podstatě... mnoho z nich by asi nevolila ani jednu stranu, ale hodně z nich to teď háže buď Labour Party nebo konzervativcům, prostě protože nechtějí tu druhou stranu. A bojí se, že vlastně nikdo jiný by neměl šanci. A něco podobného se stalo teď v Londýně, podíváme se. Jinak celkově celá Velká Británie, tam, kde byly vlastně volby, do těch hrabství, kde byly volby, tak jednak hodně vlastně z nich udrželo znova konzervativců a hodně tam, kde byly takový ty takzvané državy, kde vždycky zvítězili nebo většinou vítězili Labour Party, tedy ta kdysi středolevicová strana, tak teď najednou je tam velký nárůst preferencí ke konzervativcům, takže a všichni říkají, to je neuvěřitelný teďko, jak je to možný, že ten Boris Johnson, takhle to není. Spousta lidí z těch oblastí nemá ráda Borise Johnsona, anebo nemá rádo konzervativce. Ale to všechno ukazuje obrovskou krizi v Labour Party. Obrovskou. Víte,
Oni se vlastně, sice už to jádro těch, abych nemusela opakovat, podívejte se, když tak na minulé video, ale jak jsem říkala, Jeza Corbyn, který má vlastně pod sebou to levicové křídlo, který už ale odešel ze svého postu, tak zanechal opravdu velké stopy v té Labour Party, protože vlastně ono kolem něj zůstalo takové to křídlo těch jeho nejbližších, ale ono je jako velmi hutné, to křídlo. Oni se nevzdávají, oni opravdu tu auroru, kterou jim minule smetla ta bouře, tak oni si ji někam tam do zátoky dotáhli a teď opravdu na ní pracují a hodlají s ní znova vyjet. Oni jsou jako neuvěřitelní. Nicméně, i když Keir Starmer, nový vlastně, už vlastně před rokem byl zvolený na jaře, nový šéf Labour Party, předseda, tak lídr, tak tam je trošku problém, protože on sice by byl poměrně prototyp toho středolevicového lídra, to je v pořádku, ale spousta lidí ho má spojeno s establishmentem. A spousta lidí v Británii má jakoby plné zuby establishmentu. Proto taky vlastně hodně levicově smýšlejících lidí tíhlo, nebo začalo tíhnout k tomu Corbynovi a těm neomarxistům, nebo spíš marxistům, ale nevím, jestli říct přímo neomarxistům, těmhletím marxistům, tomu marxistickému křídlu. A pak vlastně kolem UKIP, pak Brexit a dneska Reform UK Party. A tak máte dvě vlastně jakoby křídla a ty lidi nesnášejí vlastně ten střed. A dokonce spousta lidí, který vlastně jsou v tom pravicovým jakoby na té radikální pozici, tak oni nesnáší ty konzervativce a vlastně volí je v těch nahrabstvích jenom, nebo volebních obvodech jenom proto, aby nevyhrála Labour Party. Jinak oni vůbec vlastně nechtějí konzervativce. Takže představa, že Británie je opravdu středopravicová, může být matoucí, ono to tak vůbec nemusí být, i když to teď po těch volbách tak vypadá. Pozor na to. A to též vlastně bylo i ohledně voleb, velké téma, třeba ještě kolem voleb Londýna, starosty Londýna, bylo i to, že hodně lidí vlastně trápilo určitá jako korupce. Hodně často kolem voleb slyšíte teďko, že lidi mají pocit, že politici jsou zkorumpovaní. A levicoví i pravicoví, oni moc jako nikomu nevěří. Všimněte si, že opravdu, podívejte se, když tak na videa, jak jsem točila, s členem Labour Party, který mi říkal, že když se řešilo Brexit, tak byli vlastně před těma volbama posledníma velkýma, tak vlastně oni tehdy říkali, že ano, že by se, jako všichni říkali, tak Labour a liberální demokrati se spojí a pak vlastně budou hlasovat pro tu dohodu. V podstatě by to bylo jako, že Británie de facto sice odejde z Unie, ale víceméně jakoby neodešla. A oni říkali, no my ale nevíme, jestli se s nima spojíme, možná ani nechceme, protože oni jsou pro nás zrádci. Jo, protože pro ty Labour Party liberální demokrati jsou prostě, oni mají pocit, že jsou takový druhý konzervativci, jakoby jemnější, lehce víc sociální. V podstatě, když tak jednoduše řeknu, tak v Británii volí Labour Party, volí lidi, kteří jsou spíš jakoby s nižší až střední třídy, ale většinou spíš jakoby pracující rukama nebo prostě pocházející maximálně z nižší střední třídy. Ale liberální demokraty volí většinou lidi spíš, abych tak řekla, s vyšším vzděláním. Teď to nemyslím nějak špatně, ale většinou lidi kolem vysokých škol, vysokoškolsky vzdělaný, i vlastně lidi, kteří pracují na vysokých školách. Mnoho mladých lidí volí liberální demokraty. Nebo oscilují mezi liberálníma a Labour. Pro ně a liberální demokraté, když vlastně v druhém období volebního s Davidem Cameronem, kdy David Cameron vyhrál, ale ne moc, ne už jako tak s vervou, tak vlastně on musel udělat opoziční smlouvu s liberálními demokraty právě. A ta opoziční smlouva pak zničila liberální demokraty a hodně ubrala právě i Davidu Cameronovi. Ale zničila hlavně ty liberální demokraty, protože pro ty Labour Party už pro ně přestali být partnerem levicovým, protože začali brát, že oni jsou ti, kteří jsou schopni udělat kšeft prostě s konzervativcema, což by Labour nikdy neudělali.
A proto vlastně vám chci říct, nebo jak velký kompromis musí dělat ti lidé v těch regionech mimo Londýn, kde vyhráli, v těch državách Labour Party tradičních, vyhráli konzervativci teďko, nebo vlastně i tehdy naposled ve volbách do parlamentu, tak jak velký kompromis oni musí vlastně udělat ty lidi, jak moc oni nenávidí tu Labour Party, když ty tradiční dělnické třídy tam jdou hodit, ty konzervativce, to není normální. Tak si představte, jaká situace je v Británii. Jo. A jak, pokud by opravdu se nějakým způsobem etablovala nějaká strana nebo někdo, kdo jim zaručí, že tenhle ten systém dvou stran, víceméně Labour a konzervativci, bude narušený a oni si budou moct zvolit jinou stranu a budou věřit, že opravdu ten hlas nebude ztracený, tak oni do toho půjdou, protože hodně lidí začíná být naštvaný a jakoby už pro ně už je neoslovuje Labour a neoslovuje, je už jakoby tolik ani konzervativci, ale volí je už jako jenom znouzecnost, takhle to na mě opravdu působí. Takže nenechte se zmást těma výsledky voleb, není to úplně 100%, že Británie je pravicová tak, jak to vypadá. Já bych byla ráda, kdyby to tak bylo, ale nenechám se unášet nějakou ideou. Vrátíme se malinko k Londýnu, jak jsem říkala, bohužel, pro ty z vás, kdo ho máte rádi, tak mohu dík možná, nebo spíš Allah dík, ale pro mě maxi bohužel. Sadiq Khan vyhrál jako starosta, ale zajímavý na tom bylo, že tohle to je velmi hořká výhra a to je na tomto pozitivní, to znamená, že Londýn ještě úplně není ztracený, protože Sadiq Khan vlastně jako on měl s přehledem vyhrát, jak jsem vám minule říkala, znova si to puste, když tak, on měl opravdu někdy kolem 80, někde i přes 80% mu dávali preference. Lidé dokonce měli pocit, že, a myslím si, že to tak fakt bylo, že média mu jakoby nadržují, celá pandemie mu v podstatě hrála do karet, jo. Ostatní neměli tolik možností k jeho, ke své propagaci a tak, takže navíc se ukázala ta nespokojenost i s tím, že vlastně bylo nejvíc v historii 20 kandidátů na starostu londýnského, to nikdy předtím nebylo. A hodně lidí opravdu zase nechtělo volit mezi konzervativcema a Labour, ale nedalo se nic dělat, takže hodně lidí nakonec volilo proti kandidáta Shauna Baileyho, i když třeba nemusí tolik konzervativce, protože prostě měli pocit, že jinak by ten hlas hodili do koše. Já jsem Shauna Baileyho měla jako druhého, na druhé pozici, ale na první jsem prostě měla Briana Rose, který opravdu měl malinko procent, ale prostě možná se měla dát i na první pozici, na první i na druhou se možná měla dát Shauna Baileyho, ale mě už začíná štvát takový to, že musíte dělat tak velký kompromisy. Ale nedá se asi nic dělat. Každopádně si povíme zajímavou věc. Jednak zajímavý je, že dřív hodně mladých lidí právě upřednostňovalo, právě těch vysokoškolských studentů upřednostňovalo právě i třeba liberální demokraty. A v Londýně teďko v podstatě teda to skončilo tak, že Sadiq Khan tedy vyhrál, ale až po druhém právě přepočítávání, až po druhém kole, po prvním nebyl vlastně vítěz, až po druhém kole a rozhodně ne s předstihem, úplně jako tip-top. A pak je zajímavý, že třetí, ale to bylo vlastně loni taky, třetí kandidát skončil za strany zelených a vlastně čtvrtý liberální demokrat. Předtím vlastně to bylo, ty liberální demokrati měli vyšší příčku, takže oni nejen v Česku, liberální demokraté, tedy sociální demokraté, oni jakoby mi přijde, že sociální liberální demokraté už nemají co nabídnout, protože tří sociální liberální demokraté oslovovali takzvanou inteligenci nebo hodně vysokoškoláků, kteří spíše humanitních oborů. A dneska to není tak. Dneska prostě vysokoškoláci humanitních oborů jdou volit, já bych řekla, že v Česku je to velmi podobné, jdou volit spíš buď stranu zelených, anebo v Česku si třeba vybírají pravděpodobně, bych řekla teďko dneska aktuálně Piráty, to už budu teďko velmi rychle napojovat, a na českou politiku, jestli jste přežili dosud můj výklad, nebo výklad, komentář. A už vlastně, takže oni se vybírají tady, mají jiné preference, anebo prostě o tom jsou pravicoví voliči a ty koukají zase jinam. V Česku to je tak velmi zajímavá otázka, kam může koukat pravicový volič. Myslím konzervativní pravicový, to si myslím, že je velká otázka. Nicméně je to zajímavé, že vlastně buď mladí lidé začali tíhnout k těm stranám, které opravdu spíš, řekněme,
takový ten gretismus, ty klimatické změny a tak. Ale vlastně odpoutejme se od toho, pokud nejste tohoto fanouškem, ale najednou tam není ta sociální liberální demokracie. Jo. Já vím, že jsou lidé, kteří nemají rádi, když se liberální sociální demokracie spojuje. Pro mnoho to není to též, protože Británie je také sociální demokracie a ta je jako jiná. Jo. Česká sociální demokracie, ta původní, byla víc stejná jako v Německu sociální demokraté. Jo. My jsme jako víc napojený na to Německo. Ale já bych řekla, že poté, po premiéru Sobotkovi a vlastně předsedovi strany Sobotkovi, třeba paní Maláčová je úplně klasická liberální demokratka. Ta by mohla v Británii být liberální demokratkou. Úplně jako klasická britský ostřihu, což asi navazuje ten její background. Jenomže, ale vlastně pak tam máte vlastně ty další, jo, třeba řekněme Jiří Paroubek. No, tak není aktuální, ale řekněme, ten je spíš právě ten toho německého sociálního, toho sociálního demokratického stylu. A vlastně ta dnešní sociální demokracie česká, tak mně přijde, že oni jsou tak nějak půl na půl, jako by najednou si uvědomili, že už neosloví ty voliče, protože liberálně demokratičtí voliči v Česku je nebudou volit. Oni mají teď Piráty. Oni mají Piráty. Případně se pokusí zdvihnout ze dna stranu zelených, ale co, proč oni by šli? Oni by půjdou k těm Pirátům. Nebo možná, že osloví STAN. Ale prostě, anebo je osloví, pardon, v Čechách, ještě Topka. Protože liberální demokracie nemusí být úplně přímo, jenom jako, že ne tak jako ta Topka, to je taková středo, to je taková levo, pravo, já vlastně nevím, kde oni moc jsou, něčem napravo, něčem nalevo. Takže jako najednou vlastně oni nemají, rozumíte mi, a já mně trošku přijde, že vlastně celo, jako nejenom v té Británii, ale i v Česku a přijde mi i v Unii a takhle. V podstatě mi přijde, že ta sociální demokracie, liberální demokracie vymírá. Všimněte si, oni jako ubývají všude voliči, protože oni už nemají moc jakoby co nabídnout, i když je asi jak jde. Ale co oni by vlastně nabízeli? Protože prostě ti progresivní mladí voliči, tím stačí, že jsou ty, oni si tu svoji liberální demokracii, teď myslím tu platformu, najdou v jiných stranách. A je to vlastně hodně zajímavý trend, protože už vidíte, že opravdu to jde dolů, jo? Tak jsem zvědavá, co se stane potom s Evropskou unií, protože kdo založil, která strana je alfou a omegou Evropské unie. Tam není jiná strana, než prostě budeme tady mluvit, protože to má hodně společného s Německem, tak sociální demokraté. Bez sociální demokratů si troufnu velmi odvážně říct, by neexistovala Evropská unie. Sociální demokrati pro ní dýchají, sociální demokrati nás dostali do Evropské unie, Čechy. Sociální demokrati nás tam drží. A já si troufám říct, že jeden z důvodů, proč v Bruselu frakce liberální demokratů nebo prostě sociální demokratů zkousla to, že v Česku je tedy Jan Hamáček se rozhodl proto být ve vládě, tak oni to zkousli, oni nemají rádi Babiše, ale oni to zkousli jenom proto, že ví, že oni prostě udrží nebo pomůžou a dohlídnou na Babiše, aby on vlastně, nebo na ANO, teď já vím, že to říkám trošku divně, jako dohlídnou, to není jako tak jednoduchý, ale že vlastně oni budou kontrolovat, že my jdeme tím směrem, kterým máme jít, tedy k euru, protože vlastně dnes, ale to se povíme jindy. A schválně, jestli mi řeknete, jak to můžu takhle říct. Dnes totiž už není otázka, jestli Česká republika přijme euro, ale pouze a jenom kdy. Já vím, že teď se možná divíte a já vám garantuju, že z toho nemám radost, ale taky vám garantuju, že teď už jako, že žádná jiná vláda se nepřiblížila a neudělala rozhodnutí zásadní, která by tak přiblížila Českou republiku k euru, jako udělala vláda pod vedením Andreje Babiše. Váš domácí úkol je, proč si to myslím, schválně, jestli budete vědět, který kroky, které udělala vláda k tomu, jak si k tomuto přesvědčení mě vedly. Takže proto jsem takhle napojila z londýnských voleb sem skočila vlastně jako, až jakoby sem k téhleté otázce. Když jsem říkala, že přijmeme euro, tak začala protestovat kočka. A já se obávám, že ten proces je nevratný. Nic, o euru si popovídáme dále. To je můj tip, jo? Takže do tří let nejdýl si myslím, že bude digitální euro a my ho také přijmeme. Protože digitální euro neznamená, že nebudeme mít měnu. Jo? Oni můžou fungovat paralelně. A euro si tipnu do 5 let. Radost z toho nemám, já se usmívám jenom proto, že prostě já jsem si uvědomila jednu věc, když se řešil Brexit. Vy můžete pomoct, když, nebo třeba, nebo pomoct,
můžete třeba podporovat lidi, občany, kteří chtějí něco změnit, ale nemůžete podporovat nikoho, kdo vlastně nic změnit nechce. A já se obávám, že Češi ve skutečnosti se sice mračí na Evropskou unii, ale většina z nich, buď je to pro něj pohodlnější, anebo má pocit, že to je marné, ale vlastně jenom bych řekla, že většinou Češi jenom remcají až na pár výjimek, vlastně nechtějí přijít o určité pohodlí, které jim unie nabízí, a proto si myslím, že prostě těch pár lidiček, kteří by byli schopní pro nějakou jako zvládnout nějakou samostatnost země, nebo zvládnout nějakou samostatnost prostě nezávisle na unii a tak, tak si myslím, že těch je tak strašně málo, že prostě myslím si, že většina by nebyla pro, takže tak. No nic, a ještě jenom prostě poslední věc k těm volbám v Londýně. Tak jsem ráda vlastně, že to tak dopadlo, i když to nedopadlo dobře, Sadiq Khan je znovu na další volební období starostou Londýna, tak pravdou je, že vlastně, když se podíváme, tak zatímco minule vyhrál 56,8%, tak teď vyhrál na 55,2%. Konzervativci měli minule 43,2% a teď měli 44,8%, což už jsou jakoby minimální nějaký rozdíly. Že jo? Ale zajímavé na tom je, že vlastně Sadiq Khan, ačkoliv on měl vlastně s přehledem projít prvním kolem, tak v tom prvním kole on získal vlastně 40% nakonec po konečném počítání. A Shaun Bailey získal proti kandidát z konzervativců, získal 35,3%. A vlastně až v tom druhém kole, kdy se počítali ty druhé hlasy, tak Sadiq Khan získal 69,5%. A což ale taky není vlastně, vůbec se neblíží až tolik k těm 80%. A Shaun Bailey je 30,5%. A z toho se pak zprůměrovalo a z toho je potom těch 55,2% pro pana Khana a 44,8% pro konzervativce Shauna Baileyho. Takže takhle to dopadlo a řekla bych, že ty volby byly vlastně rozpačité, byly přijaty rozpačitě a rozhodně to není tak velké vítězství, jak by se dalo vlastně předpokládat. Ale skutečně, jak říkám, tak ti lidé v mnoha případech tam házeli spíš jednoho. Hodně lidí prostě hlasovalo i pro jiné kandidáty, protože chtěli změnu. A pak byli zase lidé, kteří říkali, nebudeme hlasovat pro tyhle ty další kandidáty, protože musíme dostat pryč Sadiqa Khana, anebo naopak, prostě musíme zabránit konzervativcům, Shaunu Baileymu, aby prostě od toho Camerona musíme prostě jim zabránit, aby měli starostenství Londýna. Takže v podstatě, aby řekla pravdu, když lidi, kteří volili rozumem, vlastně docílili tohohle a ti, kteří se pokoušeli o nějakou změnu a vystoupit z toho systému dvou stran, tak se vlastně, bylo jich málo, no. Nebo i nás málo, já jsem udělala takový kompromis, jak jste věděli. Takže tak to je mimochodem zajímavé na těch volbách je, že dřív se vždycky ty volby počítaly normálně jakoby přes noc, když skončily, ale teď vlastně skončily v pátek, ve čtvrtek večer a většinou v pátek už prostě jste viděli ráno, jste se probudili a měli jste výsledky. A teď vlastně se to začalo teprve počítat až v pátek ráno a vlastně se avizovalo, že koneční výsledky budou víceméně jako sice večer v pátek, ale vlastně ty úplně koneční až někdy v poledne, v sobotu, což teda taky nevím, co tam s těma hlasama dělali, jako popravdě, jo. I když je pravda, že oni potom, když se to zjistilo, jako by ještě zároveň v tom bylo to přepočítávání druhých hlasů, ale nevím, no. A taky je pravda, že vlastně i po těch amerických volbách posledních se v tom anglosaském světě považují volby za skorumpovaný. Ať už to pravdou je, nebo není, tak jako minimálně tohle zvláštní jakoby přepočítávání, který tentokrát trvalo dost dlouho, tak minimálně klade otázky, jo, ale a já si myslím, že Londýn je zase, že Londýn by asi, jako na Londýn je to hodně dobrý výsledek, protože v Londýně tím opravdu jako Sadiq Khan získal, jako sice vyhrál, ale zpětně odřenou zadní částí těla. A to na Londýn úplně jako zvlášť na současnej, jako není úplný standard, takže to je to docela slušný lakmusový papírek, musíme se radovat i z mála. Takže já jsem tak nějak shrnula výsledky voleb a podobně a i situaci, kterou vidím tak nějak v Česku a v Británii a
Já vlastně nevím, jak jsem říkala, koho budu volit. A já musím říct, že já ještě vlastně, já si vůbec neumím představit, koho bych jako v Česku volila. A myslím, že tomu asi ještě, já to ještě promyslím, ještě vám řeknu až tak za týden, protože já bych to chtěla trošku víc probrat jednotlivý strany, co tam vidím za věci. A ještě navíc do toho teďko pořád se zamíchává ta vrbětická kauza, kterou považuji trošku jako za takovou kouřovou clonu. Z jedné i z druhé strany barikády mimochodem. A nemyslím si, že to je tak jednoznačný, jak to vypadá. Nechci se tomu vlastně tolik věnovat, protože si myslím, že obě strany už řekly svý a hodně. Já, jak říkám, jenom bych byla ráda, aby byli lidé obezřetní a vždycky si poslechli u jakékoliv kauzy obě dvě strany a zkoušeli přemýšlet, co vlastně je a co se děje. Já mám prostě zkušenosti s tím, že jak jsou v něčem zamíchané tajní služby a častokrát jsou i ve věcech, ve kterých ani vlastně vy nevíte, že oni jsou, nebo to není jako veřejný. Tak já si prostě nedělám si na to názor, protože máte k dispozici informace, které v mnoha případech nejsou relevantní. Čím nechci říct, že jednotliví aktéři případu třeba lžou nebo podávají irrelevantní informace, ale tajné služby vám nikdy neřeknou pravdu a já se obávám, že tady my vůbec nejsme. Podle mě toto není hra v úvozovkách zpravodajských služeb BIS a teď jsem zapomněla, jak se jmenují ty současné ruské tajné služby. Já jsem naprosto přesvědčená, že tady v tomhle mají prsty i další tajné služby dalších zemí. A proto já do tohohle nebudu štrachat, protože tady se v životě nedopátráme pravdy. A kdybychom se náhodou pravdy dopátrali, tak to znamená, že nám selhaly tajné služby. A rozumíte, je to catch 22, my prostě, jako, to, jak se tomu říká, ten jako 22, hlava 22 se to jmenuje v češtině. Protože když zjistíte, na čem pracují tajné služby a dojde k vyzrazení některých věcí, to znamená, že dělali špatnou zprávu a špatnou práci a spousta věcí přijde vniveč. Takže vlastně, a což se většinou nestane. A pokud vlastně vy máte zmatené informace, nebo jiné, nebo jenom ty, které chtějí, abyste si mysleli. Ještě takovou věc, kterou bych nikdy nechtěla, aby si třeba o nějakém médiu, ve kterém působím, nebo mám, nebo podobně myslela, tak je respekt. O respektu se totiž říká, že když chcete vědět, co zpravodajské služby chtějí, abyste si mysleli, tak si přečtěte respekt. A tohle bych nechtěla, aby si o mě někdy někdo myslel. Takže proto já nechci komentovat vrbětickou kauzu a dokonce ale ani práci jednotlivých novinářů, protože já vím, že novináři, oni to myslí v rámci své bubliny dobře. Oni opravdu věří, že dělají dobrý job a že pomáhají společnosti, že pomáhají lidem a že plní funkci hlídacího psa. Ale s tajnýma službama nemůžete nikdy vyhrát. Vy nejste nikdy ten vítěz. Jako jste jenom plnič něčeho, jakoby přeposílání nějaké zprávy někam a jsou lidé, kteří mají radost, jako mají dobrý pocit, jako skvělý, wow, tak já pracuji spolu, prostě se podílím na nějakých tajných věcech a ono to má svoje kouzlo, ale myslím si, že to není z dlouhodobého hlediska vlastně dobré, protože vy nejste většinou hrdina, když spolupracujete s tajnýma službama. Většinou nakonec si připadáte spíš jako idiot, využitej, někdy odkopnutej, někdy oceněný, ale vždycky jste jenom užitečný, ve smyslu užitečný idiot. Takže a to i když si představujete, jak zachraňujete svoji vlast. A já naprosto věřím, že ti lidé, že novináři, že prostě oni to dělají v dobrým, ale a nebudou je jmenovat, jo. Já jsem řekla ten respekt teďko, jo, protože ono se to jako, oni to začali, ale jsou to i jiní novináři, ale já je nebudu jmenovat, protože jako s některými se osobně znám a teď nebudu jmenovat, ale vy se to možná odvodíte. A proto já nebudu kritizovat jejich práci, ale myslím si, že některé části minimálně jejich práce by se kritiku zasloužily. Ale a štve mě, že ty vrbětice musím vůbec nějak jako komentovat, protože ono se to úplně nedá. Ta situace je teď taková, že v Česku, že se to nedá pominout, ale už doufám, no,
že o tom už nebudu muset mluvit. Protože já o tom nemůžu mluvit, protože o tom nic nevím. A kdybych o tom něco věděla, tak to znamená, že vím informace, které bych neměla říkat, anebo to znamená, že bych měla informace, které ve skutečnosti jsou dezinformace a mám je šířit. Takže z toho důvodu si myslím, že komentovat tuto kauzu nebo práci zpravodajských služeb je zbytečný. A nedává mi jako osobě, privátní osobě nebo já nevím, veřejný v rámci YouTube a tak logiku. Takže tak. Nicméně mějte se hezky, snad vám dalo trošku moje povídání, je to zamyšlení jako obvykle, já z toho žádné závěry moc netvořím, protože já se snažím dělat si nějaký názor a vyznat se v tom, co se teď děje v Česku nebo i vůbec i v Británii a ta pandemie ještě navíc všechno hodně zahaluje a já nechci říkat 100% soudy, protože sama mám pocit, že vlastně do spousty věcí vůbec nevidím a čím víc informací dostávám, tím víc mám pocit, že míň vím. Nevím, jestli jste na tom podobně. To je můj statement, moje prohlášení. To je hezky, hezký zbytek neděle, teda pokud se mi to podaří ještě nahrát, ještě v neděli a ne už pondělí ráno, jako obvykle bývá mým špatným zvykem. A těším se na vás u dalšího videa. Ve čtvrtek a v neděli jsem se rozhodla, že budu publikovat a pokusím se teďko zase už pravidelně, jako to bylo dřív. Hezký den vám přeje Janina z Londýna.